Ten do předposlední etapa za náma. Jak jsi s ní spokojený? No tak hlavně jsem spokojený, že jsem to zvládl a že jsem tady zpátky. Jinak se před startem jsem byl docela nervózní dneska. To u mě nebývá zvykem, ale prostě těch 20 minut, jak tam člověk čeká na ten start, tak jsem si říkal hlavně, aby jsem to dojel, abych neudělal nějakou blbost a stroj, aby to vydržel, takže jsem tady. Což se všechno potvrdilo. Slyšel jsem, že na tebe čekali čeští fanouškové a ty jsi jel úplně jinudy, než jsi měl. Jak to je teda s tou tvojí navigací? No jo, to bylo někdy před cílem a tam už nebyl žádný bod, už jenom cíl byl bod, takže jsem si to tam drobec zkrátil. Dneska, jak sliboval organizátor, tak vlastně byla dost těžká ta etapa. Avizoval, že bude nejtěžší na Dakaru a myslím si, že to můžu i potvrdit. Byly tam samý duny, docela i vysoký se jeli a pak vlastně tam byly taky malý duny, ale hrozně měkkýho písku a mezi dunama byl feš práh, takže to byl úsek třeba 50 km, prostě se nemohlo zastavit. Jo, kdybych zastavil, bych se už asi v tom terénu nerozjel, jo, kdybych zastavil v tom měkkým písku, takže jsem musel fakt držet ten stroj a tam to bylo fyzicky dost náročné. Co před zítřkem? Nervozita je? Teď jsem zrovna viděl time plan, že budeme zase ve 4 ráno stávat, aby se z těch přejezd etapa. Bude to docela zítra náročný, i v tomhle, že se člověk nevyspí, no, ale hold, to musíme zvládnout. Je to poslední den, co od něj očekáváš, nebo co bys si přál na poslední den na Dakaru? No tak, aby samozřejmě proběh bez problémů, aby vlastně stroj vydržel a já až na to pódium a aby jsme měli co slavit.